Historie českého zločinu. Díl 111. Mrtví bez jména. Komentuje policejní historik Miloš Vaněček. Příšerný nález na Letné, mrtvý muž nalezený v parku s četnými ranami na hlavě. Proslýchá se, že vrah ho nejen brutálně zbil, ale také uškrtil. Zohavená mrtvola ležela na znak a ruce měla křečovitě zaťaté. Ačkoliv celý policejní aparát od včerejšího rána usilovně pracuje, aby zjistil jméno zavražděného, zůstává toto stále tajemstvím. 30. července roku 1890 byla na Letné mezi keři u cesty nalezena mrtvola zavražděného muže. Psali o tom všechny noviny. Muž neměl ani boty, ani klobouk a nebyl také nalezen žádný osobní majetek. Pátrání se ujali detektivové z bezpečnostního oddělení včera s policejním komisařem Václavem Oličem. Pátrání komplikovalo, že se v Holešovicích pohybovali tisíce dělníků a řemeslníků z celého Rakouska-Uherska, kteří stavěli výstavní palác a další pavilony na jubilejní výstavu, která se měla otevřít v příštím roce. Policejním radou pro tuto část Prahy dříve býval uznávaný policista František Xaver Pobuda. Fakt, že vražda nebyla dlouho vyřešena, nesl těžce. Tak tady se to stalo. Tady přes den korzuje Nobel společnost, ale v noci je to tu. Rej prodejných ženských a nejrůznějších. Pobudu, kteří... Ježišmarja... Promiňte, pane Rado, oni se jmenují Pobuda, já se omlouvám. Klid, kolego, já už jsem si zvyk. Jméno František Xaver Pobuda sice něco mezi policajty znamená, ale lidem je často prosmích. Někdy si říkám, že jsem mezi svejma, když jako Pobuda honím Pobudy. Ano, vtipné. Ale smutné je, že ten mrtvý, co tu byl před rokem nalezen, pořád nemá jméno. Ano. Pořád se nezjistilo, kdo to byl? Ne. Komisař Olič, který vedl vyšetřování, ten případ odložil. Neměli žádné indicie. Takže policie nemá nic? Vůbec nic? Jedině tu bambusovou hůl. Právě tady u té lavičky jsme loni touto dobou našli stopy krve. Tady o kousek dál leželo tělo a vedle něj bambusová hůl. Byla zakrvácená a měla kování ve tvaru kukuřičného klasu. No, a pak máme fotografii té mrtvoly, jestli ji někdo nepozná. Chlapi v pitevně mu museli tu tvář umýt od krve, aby byla k poznání. Tehdy nám tu fotografii poslal komisař Olič, jestli by ho u nás v našem obvodu někdo nepoznal, ale zatím nic. Je zvláštní, že takový člověk rok nikomu nechybí. Vyšetřování je tedy definitivně zastavené, pane Rado? U policie nikdy nic není definitivní. No, vždyť ten vrahol může pořád chodit po Praze a znovu zautočit. Komisař Olič by byl určitě rád, kdyby se do té vražedné tajenky našly nějaké další indicie, ne? Podívat se na to znovu snad není zakázaný. To není, ale není dobré dělat něco za jeho zády. Ale proč za zády? Já bych se šel rovnou komisaře Oliče zeptat, jestli bych si mohl ten spis prostudovat. Jakože jsem nováček a že se chci něco přiučit od slavných detektivů. Ale musel byste mi dát svolení, pane Rado. Pro mě, za mě, klidně si tam jděte. Uctivě, děkuju. Myslím, že to Olič nebude brát, jakože mu lezete do zelí. A kdyby z toho náhodou něco vzešlo, jen dobře. Ten mrtvý si zaslouží mít jméno. A hlavně trest pro toho, kdo mu to udělal. Říkáte, že jste koncipista u policejního rady Pobudy? Ano, Fiala František. Pane komisaři, já myslím, promiňte mi tu troufalost, že u toho mordu na Letné někde policii něco uteklo.
Vždyť někde nějaký důkaz být musí. Já bych třeba... Vy si myslíte, mladý muži, že když se zatím nepodařilo důkazy najít skupině nejlepších pražských detektivů, že vy sám to napravíte? Ne, to ne, promiňte, to ne. Já jen, že vy těch mordů řešíte tedy na bezpečnostním oddělení víc a nemáte tolik času se zabývat jednou mrtvolou. Já bych si rád ten spis prostudoval, jestli můžu. Zkusil bych třeba ještě obejít hospody s tou fotkou oběti, jestli náhodou... Nakonec, proč ne? Tady máte ten spis, ale nebudete ho odnášet, jasné? Rozumím. Jen si ho tady v kanceláři prostudujte a udělejte si poznámky. Ano, pane komisaři. Pokazit nic nemůžete a když vás komisař Pobuda povede, může to být jen ku prospěchu, pro vás v každém případě. A při troše štěstí i pro ten případ. Štěstí? Copak vy věříte na štěstí, pane komisaři? To není víra, ale zkušenost, Fialo. No, nechám vás tady ve spisovně. Máme na Žižkově další mord, tak zakládáme nové pátrání. Moc děkuju, pane komisaři. Popis z místa činu. Mrtvý věk 20 až 25. Fotka. Byl oblečený jako venkovan. Nebyl nalezen žádný osobní majetek ani doklady. Jo, a chyběly mu boty. Jen onuce. Takže to znamená, že mu je někdo sebral. Čili vražda loupežná. Pozor. To jsem nevěděl. Mrtvému chyběla část palce na levé ruce. No to je důležité poznávací znamení. Tady. Pitevní zpráva. Na temeni roztříštěná lebka, přibližně 3 údery, byly vedeny značnou silou zezadu holí nebo klackem. Na horním rtu zranění, které vzniklo nejspíše při zápasu oběti s útočníkem. Na krku známky škrcení. Mrtvý trpěl rozsáhlým zánětem pohrudnice. Na plicích četné uzlíčky šedé barvy, známky pokročilé tuberkulózy. Pravá část plic stlačená a bezvzdušná. Nebýt násilné smrti, tento muž by do 2 měsíců zemřel. Takže smrt mu hrozila vlastně 2x. Má to někdo smůlu. Na fotce vypadá přibližně stejně starý jako já. Ale kdo jsi, člověče? Jak se jmenuješ a odkud jsi přišel? Policisté se pod vedením policejního rady Pobudy pustili znovu do pátrání. Obcházeli s fotografií mrtvého místní hospody a zjistili, že tento muž přišel koncem července 1890 v doprovodu mohutného muže do restaurace na Slamníku. Ale nikdo je neznal. Policisté znovu procházeli všechny pátrací oběžníky a po měsíci marného pátrání se objevila první možná stopa. Fialo. Ano, pane Rado. Tady máme pátrání odvodní komise. K odvodu se nedostavil jistý 22-letý Florian Krause z Friedlandu. Jeho otec Antonín Krause sdělil, že o synovi Florianovi nemá víc než rok a půl zprávy. Aha. No, loni v květnu prý odešel za prací, údajně do Hamburku. Yeah. No, byl to řeznický pomocník. A měl se vrátit letos v březnu a hlásit se u odvodu. Podívejme. No, tam se nedostavil a nedal o sobě vědět. Nedávám tomu moc naději, ale zkusme to prověřit. Florian odešel loni v květnu a říkal, že půjde do Hamburku. Tam v přístavu na vykládkách masa řezníky potřebují a před 3 lety tam byli s tátou. Náš Florian umí vzít za práci, ale děláme si starost, to víte. A nevíte, jestli šel sám nebo s někým? Byl s ním nějaký Jan. Hanzi mu říkal. Počkejte, jak on se jmenoval dál. Jo, Novák. Že prý půjdou spolu. Ale ten mluvil víc česky než německy. To víte,
My tady v pohraničí spíš tu němčinu. No. Florianek německy uměl dobře, s tou češtinou to bylo horší. Můj muž bych vám k tomu řekl víc, ale šel za svou švagrovou do Weisbachu, vrátí se k večeru. Ten Novák to byl taky řezník? Nebyl. Nebyl, protože on říkal, že se poohlídne po nějaké zednické práci. Přespal tady a ráno 24. května vyšli. Ale Florian věděl, že se musí do letošního února vrátit, protože má jít k odvodu. Vy jste tu asi kvůli tomu, že? Já nevím, co se mohlo stát. On je Florianek moc odpovědný a věděl, že přijít musí. Ledaže, víte, on v posledních týdnech pořád polehával, že mu není dobře a taky kašlal. Jenomže k doktorům nechtěl. Třeba je někde u toho Hamburku nebo v Americe Marot. Proč v Americe? Ozval se vám pak ještě? Třeba dopisem? Ale ano, ano. Přišly od něj 4 lístky. Ale byly trochu zvláštní. Víte, my s mužem moc číst neumíme, tak jsme si to nechali přečíst na úřadě. Ale to písmo, jako by to psal Florianek někde ve spěchu. Divný je to. Počkejte. A tady jsou. No, ale tenhle lístek nebyl podle razítka odeslán z Hamburku, ale z Recu. Z Rakouska, to je kousek za Znojmem. Takže náš Florian šel místo na sever na jih? No, vypadá to tak. A ty další lístky jsou taky odtamtud. A tady píše dost špatnou němčinou. To je divný. Pan učitel ho ve škole vždycky za německý jazyk chválil. Budu to překládat do češtiny. Cestuju s Novákem. Dobře je nám. Novák ale dostal na cestu 50 zlatých a já nemám nic. Pošlete peníze, ať na něm nejsem závislej. Ale Florianek peníze na cestu nechtěl. Něco měl a říkal, že si vydělá. A kde pak bychom my vzali 50 zlatek? Je to divný. Další lístky jsou podobné. Mám se dobře. Jen ty peníze potřebuju. Pošlete je na adresu Jana Nováka v Praze Holešovicích. A tady je adresa. Vltavská 6. No a ten předposlední lístek, co přišel před Vánocema, byl stejný. Jakoby to ani Florian nepsal sám. Můj muž proto nechal na úřadě napsat na tu adresu dopis, ať Florian odepíše, jaké bylo jméno jeho kmotra při křtu. Ať máme jistotu, že je to on. Ale od té doby se už ozval jen jednou. Tady, vidíte? Tady je to psaný před rokem. Rozešel jsem se s Novákem. Odjíždím do Hamburku, abych se nechal dopravit do Ameriky. A od té doby nic. Koukám na ty lístky skoro každý den a říkám si, kde seš, Florianku? Vždyť i z té Ameriky chodí lístky, že jo? To chodí. Paní Krauzeová, měl na sobě váš syn nějaké viditelné zranění? Ježíš Maria, proč se ptáte? No, on, když se učil řezníkem a poráželi krávy, tak se mu ruka dostala nešťastně mezi vrata ohrady a to zvíře jí tam vahou přirazilo. Málem přišel o celou levou ruku, naštěstí to odnesli jenom palec, kousek mu museli uříznout. Ano, tak to sedí. Paní Krauzeová, mám obavu, že se váš syn stal obětí trestného činu. To snad... Náš Florianek? Za co nás Bůh trestá? Teď vám ukážu fotografii mrtvého muže, který byl nalezen loni v létě v Praze na Letné. Je to váš syn Florian? Ježiši Maria, synáčku, kdo ti to udělal? Florianku můj, já měla zlý tušení. Florianku. Pánové, dobrá práce. Měli jste štěstí, když vyšlo to pátrání odvodní komise, ale je pravda, že ne každý by si to dal dohromady. Tady jsou ty lístky, pane inspektore. Máme tam adresu pravděpodobného pachatele. Tu, kam chtěl poslat peníze, Jan Novák. Ta ulice je u nás v Holešovicích u nábřeží. No, vypadá to, že je do toho pisatel dopisu zapleten. Pan Krause mi ukázal písmo svého syna. To vůbec neodpovídá písmu na těchto lístcích. Podívejte se, tady jsou jeho starší dopisy.
A kdo by znal adresu Krauzových, že? Určitě ten, kdo u nich přespal, Jan Novák. Aha. A víme něco o těch věcech, které měl zavražděný s sebou na cestách? Ano, tady to mám v poznámkách. Rodiče udali, že měl šedý ruční vák, dvě červeně pruhované zástěry, dvě bílé košile, dva klobouky, obnošené vysoké boty, stříbrné hodinky a nějaké peníze, asi 20 zlatých. No a bambusovou hůl, tu s tím kováním ve tvaru kukuřičného klasu. Otec mu ji před 3 lety koupil v Hamburku. Chválím vás, Fialo. Jestliže jsme vak s věcmi a boty oběti nenašli, pak bychom je mohli hledat u vraha. Víme něco o tom Novákovi? Dělá prý na stavbě na tom novém výstavišti. Je pár dní před otevřením jubilejní výstavy a šturmuje se tam na poslední chvíli. Jinak byl 2x trestaný za krádeže, jednou se porval v hospodě na Slavníku. A pozor, tam taky podle fotky Hostinský potvrdil, že loni koncem července přišel na pivo Krauze v doprovodu nějakého silného chlapa. Pamatuje si, že neuměl moc česky a že pořád kašlal. A že mu ten hromotluk musel něco překládat. Takže pánové, půjdeme se podívat na toho Nováka. Bereme posily a sejdeme se u výstaviště v 18 hodin. Cílem je byt Novákových v ulici Vltavská 6. Domovní prohlídka, zatčení a odvedení k výslechu a do vazby. No, tak to bude asi dlouhá noc. No vida, už jde náš mladý koncipista Fiala. Promiňte, pánové, já to bral oklikou kolem Novákovic z domu. Starý pan Novák je doma, stál u dveří a říkal, že syn není doma. Tak jsem se ho ptal, kdy Honza přijde a že se známe, že jsem Franta a on říkal, že tam bude asi za půl hodiny a že si pak půjde na to svý pivko do hospody. Tak jsem vyřídil, ať na mě počká, že ho na to pivo pozvu. Vy jste jak neřízená střela, Fialo, ale dobře, ještě štěstí, že jste v civilu. Ten mladý Novák si asi dneska už to pivo nedá, pokud nám nepláchne. Ale naše posily už hodinu nenápadně hlídkují kolem domu. Rozebírají tam jako rozbitou lucernu a spravují jako díru v chodníku. Tak opatrně, pánové, nemůžeme se tam nahrnout najednou. První půjdete vy, Fialo. No, když jste mu slíbil to pozvání na pivko. Ano, pane Rado, a zavedu s tím řeč. Ano. Nejlíp hned u dveří. Rozumím. Dobrý den, pane Nováku. Už je Honza doma? Ale jo, jen se převlíká z těch pracovních hadrů do lepšího. Říkal jsem mu o vás. A on se ptal, jestli jste Franta Vošálík ze školy. No, já nevěděl, ale to už si povíte. Jendo! No? Jej, už je tu ten Franta. Jste Vošálík? Jistě. Dobrý den. Ty seš Franta. Ale já teď nevím, odkud tě znám. Schválně hádej. Fakt nevím. Jste Jan Novák. No, to jsem. Co se děje? Jsem komisař Olič z bezpečnostního oddělení a toto jsou moji kolegové, policejní rada Pobuda a koncipient Fiala. Máme důvodné podezření, že jste se loni 30. července dopustil násilného trestného činu a proto vás teď odvedeme k výslechu. Jendo, co to má znamenat? Jaký trestný čin? To se vysvětlí, to je nějaký omyl. Odveďte ho, pánové, my teď budeme muset udělat domovní prohlídku, pane Nováku. Řekne mi tu někdo, o co jde? Vypadá to, pane Nováku, že se váš syn dopustil vraždy. Zatím je to jen podezření, ale máme některé důkazy, které vedou nejen na tuto adresu, ale právě k vašemu synovi. Teda, jestli je to pravda, tak nechci být na světě. Jenda občas něco ukrad, to jo, ale řekl jsem mu, jestli v tom hodlá pokračovat, nesmí do domu. Zdálo se mi, že teď už seká dobrotu, ale vražda.
Chápu, že je to rána, ale musíme u vás udělat domovní prohlídku. Beze všeho. Pojďte dál. Tady. Ten šedivý cestovní pytel. Jak dlouho ho máte? To je jen dlouho. Přivezl si to loni z Vandru. A tyhle dvě zástěry pruhovaný? Čemu to máte? No, ty prej koupil Jenda za babku taky někde na cestách. Když stahuju králíky, co máme vzadu na dvoře, hodí se to. A tyto stříbrné hodinky? No, ty prej Jenda koupil loni na Moravě. Ale podle popisu patří hodinky i ty další věci jistému Florianu Krausemu. Říká vám to jméno něco? Přespal ten muž někdy u vás? Ne. Ne, neznám ho a u nás určitě nikdy nebyl. Jan Novák byl odvezen na hlavní policejní komisařství, kde byl podroben intenzivnímu výslechu. Dva dny zapíral, pak přiznal, že Krause ho zná, ale tvrdil, že se loni v červnu na Vandru rozešli a každý šel svou cestou. Svaloval vinu na jistého Antonína, Brusiče Pilek, se kterým šli společně až k Turnovu. Třetího dne byl Novák podroben novému výslechu policejním komisařem Oličem a policejním radou Pobudou. Oba mu domlouvali, aby se přiznal, protože důkazy svědčí proti němu, ale ani to nepomohlo. Pak napadla Oliče spásná myšlenka, dal zavolat otce zatčeného. Jakmile otec Antonín Novák přišel do místnosti, vrhl se před ním syn na kolena a roztřásl se. Otče, já to udělal. Já ho zabil. Pane Bože. Tatínku. Tak teda můj syn je vrah. Tati. A já tě tak vedl k poctivosti, Jendo. Ale už tě nechci vidět. Vzít někomu život. To je to nejhorší, co může člověk udělat. Takovou hambu si mi udělal, synu. Tatínku, prosím, já ho nechtěl zabít. Od téhle chvíle nemám syna. Tati, prosím. Jestli, pánové, dovolíte, rád bych odešel. Tady už nemám co dělat. Tatínku. Jen jděte, pane Nováku. Děkujeme. Otče! Otče, tatínku. Přiznáváte, že jste zavraždil Floriana Krauseho? Já, to ne, my se rvali tam na Letné. Já ztratil balanc a zmáčknul jsem ho a on mi zůstal mrtvý v ruce. Ale ani novorozeně nemůže zemřít, když se jen zmáčkne. O tom, jaké bylo to zmáčknutí, svědčí nálezy na mrtvole. A co ta roztříštěná lebka? Asi spadl na kámen. No to by podle zranění na hlavě musel padnout dozadu. A třikrát. Kdy jste přišli do Prahy? Koncem července. Nevím už přesně. On se mi vysmíval, že mám rozedrané boty a šaty. A štvalo mě to. Spali jsme po parcích. Proč jste nešel domů? Styděl jsem se. Nechtěl jsem, aby otec viděl, že jsem tak rozedraný a že mám rozbité boty. A jak to bylo ten poslední den? My se pohádali. On mi vyčítal, že ho vodím po městě a nehledáme práci. A že jsem ho přemluvil, aby nešel do Hamburku. Já mu řekl, že se přece může vrátit, jestli chce. A pak mě začal škrtit. No a já se musel bránit. Měl jsem delší ruce a já ho chytil a odstrčil a on padl na zem a byl mrtvý. Tohle nám chcete namluvit. Vždyť Krause byl těžce nemocný a slabý. Ale praštil mě holý. Možná vás udeřil, protože sám uslyšíte od pánů doktorů, jak se ten člověk zoufale bránil, ačkoliv byl slabší než vy. Prohledával jste mu kapsy, když ležel mrtvý na stráni? Vzal jsem mu pracovní knížku, aby se nezjistilo, kdo to je. Co jste mu ještě vzal? Boty. Stáhnul jsem mu je z nohou a
A pak hodinky a ten vak. Psal jste jeho rodičům? Nevím, už si nepamatuju. Nepamatujete se? Písmo vás prozradilo. A podepsal jste se jako jejich syn Florian Krause a udržoval jste je ve vědomí, že jejich syn žije na vaší adrese. Tím, že jste jim napsal, že Florian odjíždí do Hamburku, jste chtěl zahladit stopy svého činu, ale současně jste tak usvědčil sám sebe. No, když on měl tak pěkné boty a já ne. Tím chcete říci, že jste vraždil kvůli botám? Já se bál v těch rozedraných jít domů a ukázat se otci. Vyčítal by mi, že si nedokážu vydělat ani na boty. Takže přiznáváte, že jste 30. července roku 1890 zavraždil Floriana Krauseho? Ano. 5. října roku 1891 se konal soud. Podle paragrafu 50 trestního zákona číslo 117 z roku 1852 se nesmí zostřit trest smrti. To znamená, že trest smrti nemůže být uložen zločinci, kterému byl před odsouzením mezitím uložen jiný trest, protože by to bylo zostřením trestu smrti. Novák byl na podzim roku 1890 odsouzen k malému trestu vězení za žebrotu a proto soud nakonec vynesl tento rozsudek. Jan Novák se na základě rozhodnutí poroty odsuzuje do žaláře na celý čas života.